Zdravíčko, po minulém výletě k lávovému jezírku a výukovém díle je ráno, já jsem přespal v posteli, je ráno, jak vidíte, nejsem zrovna sytý, už mi chybí 4 masíčka, 4 kosti a já se teda vydám za krávama, rozmnožím je a několik z nich pozabijím. Čím získám maso, které potom na peci ohřeju, upeču a to si vezmu sebou, abych měl jídlo na cestu a půjdu do podzemí pokračovat v průzkumu a získávání surovin. Ještě si tady odložím, co jsem vlastně nanosil k belíky potřebovat. Minimálně ten s lávou nebudu, ten s vodou si vezmu i do podzemí, kdybych tam právě kolem nějaké lávy běhal, tak by se mi mohl hodit. A jdu na krávy, mám nějakou pšenici, mám. Příšery už zhořely, ještě před chvílí jsem tu nějaké viděl hořet. Tu pořád ta slepice, je tu pořád, tak to je v pohodě, slepice se dají chovat k ohradě. Myslel jsem, že ne. Tak co, kdo si dá? No jo, jedna, dvě. Začnu to zas hlava, nehlava valit. Oni už se najdou. Nejdříve namnožím, než budu zabíjet, že jo, abych tu měl nějaké ty malé kravičky. Abych si nevybil všechny. Zdá se, že už kdo mohl, ten dostal. Tak jo, tak zruším si to, vezmu si meč. Budou trošku jatka. Přemýšlím, kolik jich pozabijím, no uvidíme. Dám si to maso tak, abych ho viděl, aspoň uvidím, kolik mi jich přibývá. 4 masa. 6 masa, takže 2 masa z nich vypadávají, až 2 pravděpodobně, to bude, no tak. Přijdu 2 rány, 8, tak ne, možná vždycky 2. 9, aha, tak jste jenom 1. Ještě. A už mi došel meč. Oh, ta se tam připletla, ta jedna, tak 14 masa, to stačí. Stadečku ještě zbylo, malé krávy dorostou. Takže to bude OK. Zase tam slyším zombíka někde. Mručet asi pod zemí. Tak jo, sorry holky, no. Hold život. Žiče. Takže si pokusím upéci. Mám jich 14, na to by měly stačit 2 uhlí. 2 uhlí stačí na 16. Tak, zbavím se obilí, to podzemí potřebovat nebudu. Všechno, jo, kůži taky ne. Ale kůži povídám. I to vejce. A ještě si dodělám výzbroj, protože meč ještě jeden, krumpáč i lopatu ještě jednu. I sekírku, všechno si vezmu dvakrát. Mám železa dost, 60 železa, takže to se dá. 50 tyček, akorát uhlí mám málo, ale uhlí mám tady spoustu a ještě uhlí najdu. Budu potřebovat akorát na louče, loučí mám pro začátek 58 a než je spotřebuju, tak nějaké uhlí najdu, takže nebudu muset tahat uhlí. Jdu vyrábět nástroje, to znamená ještě jednu lopatu, ještě jednu sekírku, protože, nebo to dřevo nebudu sekat, ale jo, sekírku si vezmu. Protože půjdu do toho opuštěného dolu a tam jsou ty dřevěné výstuhy, které se dají sbírat. A ještě jeden meč. A taky to je jeden z aspektů téhle hry, že pořád vlastně člověk balancuje to, co si sebou nese, zároveň s tím, že potřebuje mít pokud možno volné místa pro věci, které najdu. Jo, můžu si to vybavit pořádně, všecko nést sebou, vzít si sebou i železo a po cestě a stolík výrobní a po cestě si vyrábět nástroje, jak bych potřeboval. Ale železo plus stolík mi zaberou dvě místa.
Což vlastně asi je méně než všechny, tady mi zabírají 4 místa, že jo, ty zdvojené věci, takže teoreticky ano, tím bych si pomohl. Ale ještě další aspekt je ten, že zase riskuju, že když mě zabijou, tak to ze mě všechno vypadne a přijdu o to. Takže si sebou zase nosit jenom nějaké minimum, no, ale možná ten stolík a trocha železa by mohl být rozumný kompromis. Stolík, ten vzal děs, to mi stačí 4 dřeva, takže dokonce ani ten stolík nemusím tahat a stačí mi tahat jenom ty prkna, ze kterých si stolík v případě potřeby vyrobím. Akorát teda přiměřeně železa, abych si byl schopen teoreticky 2 na meč, 3 na krumpáč, to je 5, 1 na lopatu 6 a 3 na sekeru 9. Takže 9 želez na celou jednu sadu železného nářadí pro výrobu. To by se dalo ještě promyslet. Ale se shiftem. Tak. Aha, co dělá kůže tady? Kůže je přírodního původu. I tohle tu nepatří, to je taky přírodního. I tohle padá z těch, z víme koho, z creeperů. Tady totiž mají být věci, které jsou vyrobené. Vyrobené věci, suroviny typu ze země vykopaných věcí a přírodní věci, které padají smrt z příšer a případně se dají nějak, že jo, z trávy padají semínka a podobně. To jsou všechno věci, které padají z příšer. Tak. Nemám nic zbytečného sebou. Doufejme, že ne. Akorát to jídlo. Tak, tady je dopečeno a mám 14 masa. Hned si jednu dám, 2 si dám, protože už se mi vyprázdnilo. Vyprázdnil se mi hlad. Tak. Možná teď mohu zmínit už i přesněji, jak to s tím hladem funguje. Říkali jsme si, že srdíčka jsou zdraví, ty stehínka kuřecí, či co to je na kosti kus masa, jsou sytost. Sytost, jak člověk se hýbe, tak sytost ubývá podle právě intenzity toho pohybu. Já to pauznu, ať neplýtváme časem, ať vlastně nevadí, noc nám nevadí, v podzemí je to jedno, co tam bude, den či noc. Takže sytost ubývá podle toho, jak moc se hýbete. Když bojujete s příšerami, nebo skáčete, nebo běháte, tak ubývá rychleji. No ale ve skutečnosti ještě je tam, to funguje tak, že je tam ještě třetí neviditelná stupnice, která má taky 10 dílků. Ono je to ve skutečnosti, to jsou půl dílky, takže to je ve skutečnosti 20. Těch srdíček je 10, ale ubývá to po půl srdíčkách, takže je to vlastně jakoby 20 jednotek, které postupně ubývají. Totéž ta kost s masem, tak je jich 10, ale taky ubývají po půlkách, takže je jich 20. No a dalších neviditelných 20 čehosi je v podstatě, patří to k těm stehínkům, je to taky určitá sytost a ta ubývá tam neviditelně na pozadí právě tím běháním a tak dále a až ubyde na nulu, tak začnou ubývat i stehínka. To vlastně je, pak začnete mít hlad a začne vám ubývat ta sytost. A když jím nějaké jídlo, tak to jídlo má 2 parametry. Jednak je tam číslo, které určuje, kolik mi to dá těch stehínek, když to sním, kolik mi to dá té sytosti. A zároveň je tam číslo, kolik mi to dá do té druhé neviditelné stupnice. A právě pečený steak je jedno z nejlepších jídel z ohledu na obě dvě tato čísla, že mi dá, myslím, 4 stehínka a do té neviditelné stupnice taky nějak hodně. A teď je tu další komplikace a to, že když jím nějaké jídlo, tak ono to do té neviditelné stupnice dodá jenom tolik dílků, maximálně tolik dílků, kolik dílků mám těch stehínek. Takže když mám velký hlad a mám stehínka, už mám poslední 2 stehínka a s ním to hovězí maso, tak přestože ono by, tak protože mám hlad, tak to znamená, že v té neviditelné stupnici je nula vlastně, že mi začaly ubývat stehínka a já už mám poslední 2, tak já sním to maso a ono mi to do té neviditelné stupnice teda, i když by to normálně tam třeba doplnilo, co já vím, 5 dílků, tak ono mi to doplní jenom 2, protože mám jenom 2 ty stehínka v tu chvíli. Takže je dobré zpočátku, když mám těch stehínek málo, tak jíst zpočátku něco, co moc vlastně nedodává do toho
neviditelné, do té neviditelné stupnice, abych si neplýtval schopnost mi toho jídla kvalitnějšího na tu stupnici, když mi to stejně nemůže tolik dílku dát, protože ještě mám příliš málo stehínek. Takže nejdřív si ty stehínka vyhnat vzhůru nějakým obyčejným jídlem, typu právě chleba, který dává jenom dva dílky stehínek. A až mám těch stehínek víc, tak teprve pak jíst to kvalitnější jídlo, které už pak může dodat opravdu svou plnou sílu do neviditelné stupnice a tím vás oddálit, dát vám více času, než zase začnou ubývat stehínka. Je to třeba meloun, který má velmi málo do té neviditelné stupnice, takže ten jíte každou chvilku a za chvilku už zas vám ubývají stehínka, protože už zas nepodařilo se vám výrazně naplnit tu neviditelnou stupnici, takže rychle zase je na nule a zase už ubývá. Ještě je tu příznak, že ta stupnice je na nule, ta neviditelná, ten, že ty stehínka začnou poskakovat. Jakmile poskakují, tak víte, že začnou za chvilku ubývat, protože máte nulu v té neviditelné stupnici. A nyní již dost řečí a vzhůru dolů do jeskyní za příšerama těžit kopat. Mám nástroje, mám louče, jdu na ně. Ještě nahlédneme, tady zase vyrostl strom. Tady zase dozrála pšenice. A pojďme do akce. Dudum, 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 tak. Už si nepamatuju, už jsem tu tak dlouho nebyl, že si moc nepamatuju, kudy se jde k těm nově objeveným prostorám. Myslím si, že to bylo dále rovně. Ano, tady jsou... O, tady vlastně jsou taky nějaké alternativy. Jak já jsem to tam tehdy... Tady je slepá. Tady. No, slyším kostlivce. Já jsem tam zaházel, jsou tu, teče tu voda a je tam zombie někde za zdí. Já jsem to někde, aha, tak ne. Tak to je taky slepá vývojová větev, si myslím. Že jo. No když už tu jsem, tak to tu prozkoumám a trochu si to možná označím, ať už tu příště nebloudím. Tady je poměrně tma, tady to chce do osví. Je, hele. Aha, tu je tma jenom proto, že jsem neměl louče. Připomínám pravidlo, louče doprava. Tady svítí láva. A tady je lávové jezírko, což naznačuje, že jsme na úrovni někde kolem úrovně 10, kde se právě jezírka vyskytují. Čili už dost nízko. Tady je taky nějak šero, tak to ještě osvítím. A i tady. Tak, no, tady je to tedy slepé a chodí se tu dokola. Že by tady, tady, tady. Ano, to vypadá, ne, já tady jsem přišel, aha. Uf, no, už se motám a to ještě nejsou nijak rozlehlé jeskyně. Myslím si, že se musím vrátit zpátky. Už máme asi 13 minut nahráno. Takže čas kvapí, takže co, tady je východ, jo, tady je to dokola, sakryš, sakryš, stále jsem zmaten, myslím si, že ještě nahoru, nebo to už je na základnu, ne, to je teprv k dalšímu patru, kde je, myslím, ten pravý vchod hned proti dveřím. Ano, tady jsou ty dveře a tady jsem podle mě kopal naposled. Tam by to mělo být zazděné hlínou, jestli si dobře vzpomínám to správné místo, aby na mě nechodili. Jo. Tady je to, tady je ten starý důl. Že jo, jo. No a můžeme si ukázat, tady je to málo těch kolejí, ale můžeme si ještě ukázat těžbu vodou. Ostatně vodu si už dám do pohotovosti a když ji tu naliju a hned ji zase, aha, musím to stihnout, naliju a zase ji vezmu, tak ona mi vyháže ty kolejnice bez toho, abych na ně musel používat krumpáč. Takže jdu dále. Tady jsem něco vytěžil, tak si to zavřu, ať to tu tak nezavazí. A zatím jdeme dále. Tady byl minule kostlivec, co tu bude teď? V pohodě. Je tu zombík.
Zhora je to nevýhodná pozice, lepší je, když jsem nahoře já, takže radši ustoupím, ať na mě neskáče zhora, sakra. Bledem. Tak, jak vidíte dole, myslím, že už jsme se bavili o tom, že to je zkušenost. Ta devítka momentálně zelená, ukazatel zkušenosti, získáváte body za zabití každého příšeráka, za rozmnožení krávy, za vytěžení uhlí, za přetavení železa a podobně. Teď mám plnou tu stupnici, jak vidíte, 9, takže až dostanu další tady ten bod, tak budu mít 10. A postupně jakoby je třeba zase umírá zombie, zlezl do lávy pravděpodobně, podle zvuku. A jakoby, jo, netopír je v pohodě, ten jenom ukazuje, kde jsou jeskyně. A ten počet, kolik musím těch bodů nazbírat k tomu, abych se mi zvýšilo číslo zase o další, teď mám 9, takže abych dostal 10, tak mi stačí už teď jedna kulička, přepne se to na 10, vyprázdní se ten zelený ukazatel a zase budu sbírat znova k 11. A ten úsek k tomu dalšímu číslu je čím dál větší. Čím víc bodů mám, tak tím pomaleji už mi přibývají k další úrovni. Jsou to pavučiny, které naznačují sklepní pavouky, kteří jsou oproti velkým pavoukům menší a ještě jedovatí. A tudíž opět prolezou kdejakou dírou. Tady se to větví a začíná nebezpečí, že se ztratím. Takže si tu hlavně označím si nějak výrazněji zpáteční vchod. Trošku si to tady... Co dřív? Nevím, co dřív. Tak já si to jenom tak nahlédnu za roh, aby... A, creeper. Ale zdá se, že nemá cestu. Co? Vyskočíš? Aha, asi vyskočíš. No jo. Ale spadni zpátky, to je ideální. Spadl z velké výšky? Ne. Protože spadne zpátky a je daleko a nemůže bouchnout. Haha. Pojďte, no, ještě ty. Třikrát a dost. A ty taky ještě jednu potřebuješ. No, vyskoč. Tak, no. Dobrý. Ježíš, a další odbočka, no psycho. Spousta železa, tady je vidět železo, dobré. Tak ještě tady nahlídnu a osvětlím. Tak. Budu to hrát opatrně trochu, tady je slepá, výborně, takže tady nic. Což si mohu vyznačit. Šipkou, jak jsme říkali, když tady to poměrně věděl, abych věděl, že tam někde za rohem není odbočka, nemusel tam pokaždé nahlížet. Další creeper, další sičák, pojď. Jdeš zpátky. Oh, stihl, nevadí. Trošku mi tady upravil schody. Tak, odsud jsem přišel, takže tady vezmeme železo. Mladí, rychlí borci, co to umějí, tak ti řeší často jeskyně tak, že tam prostě vletí s vytaseným mečem a probíhají a všude valí, chrlí kolem sebe pochodně, všecko si to osvětlí, cestou všechno těží a neřeší, jak se vrátí zpátky. Prostě hlava, nevadí, že se ztratím. A až se ztratí, tak se prostě vykopou krumpáčem někam nahoru a nahoře už se zorientují, kde jsou. Což je taky možná varianta. Ještě zase zombie, je vás tam nějak auweis, zase na mě došák. No, ještě. Tady je. Pořád se tam rodí někde v té tmě. Ježiš, tu je těch surovin. Už zase něco jde. Teď tam někde máte hnízdo, já si to tam budu muset osvětlit asi ještě víc, protože asi se tam, je tam dostatečná tma a je to dostatečně daleko, aby tam mohly vznikat příšery. Takže ještě si tu nahoru dám nějaké světlo. Doufám, že na YouTube vidíte, že to nemáte moc tmavé, uvidím, až to nahraju. No, motanice. Všude tma, všude možnost příchodu zlých. Tak, zase zpátky sem a odsaď si to všechno musím čistit systematicky.
Tak tady třeba tohle mi tu zavazí a je tam myslím pod tím nějaké uhlí, jo. Tak to můžu, zároveň získám dřevo. Přál bych se dostat co nejníž, zase někam kolem té úrovně 10, protože tam jsou ty rudity, ty redstony, o kterých jsem mluvil, že by se hodili na ty stavby automatizovaných věcí. Od někud tu zase chrčí zombie. Tam je v dáli creeper, tak ho vyřeším. Co? Ježiši, tam je... No, už. Tak pojď. Kostlivče. Stihl. A to je po něm. Creeper je dostatečně daleko, že mě nevidí. OK. Takže tady jsem to vytěžil. Tady to vede nějak do okola, že jo? Ano. V pořádku. Tady je slepá, aha. Můžu si vzít pavučinu, z ní získám vlákno. Tak zkusím jít touto cestou. Tady si můžu vzít ploty případně, ale zatím jich mám dost, i dřeva mám dost, už mám vlastní stromovou farmu. Takže dřevo nemusím řešit. Původní záměr byl právě nejdřív do dolu a tady nazbírat ploty rovnou, abych si je nemusel vyrábět. Tady je to slepé, což je dobře. Co mohlo být, když se v masívu kamení objeví hlína, tak by to mohlo být geologicky významné. Takže zkusím hlínu probrat, navíc lopatou to jde rychle, hlína je a pod ní je štěrk. Stejně chci co nejhloub, jak kvůli tomu ruditu, jak jsem říkal. Asi to nic nebude nakonec. Vidím, že to končí zase na kameni. Když nic, tak si nazbírám hlínu a štěrk a podobně. Slyším zombie, nevím, jestli se k němu právě prohrabávám, nebo ho slyším odinut. Asi se k ním prohrabávám. Zdá se. Etopéjer, zavazíš. Staneš ránu lopatou, ale nechtíc. No, řvou tady za zdí. Myslím si, že se někam... blížím. A lopata došla, to šlo rychle. A umírají v lávě. Kde jste? Tady si očistím uhlí. Lopaty je za spůlka, no myslím, že jsem to s nářadím podcenil a měl jsem si nějaké železo vzít. Ale železo už jsem tu nějaké natěžil, takže si můžu rychle vyrobit pec z kamení, což není problém, kamení je všude spousta a železo si vytavit na místě. Kopat nad sebe není zrovna ničo, takže zdá se, že přímo k zombies to nevede, ale že se k ním bude dát prokopat. Kdybych k ním chtěl, anebo možná při těžbě uhlí se objeví jeskyňka za uhlím. Uhlí bývají největší souvislé vlastně bloky uhlí, které spolu sousedí, tak ty bývají největší z těch jednotlivých zdrojů. Jo, slyším vás. Půjdu za váma, už se na tom pracuje. Co říkáte? Tak co, zkusíme tady kousek? Nebo jsou níž či výš? Musím zaměřit. Zdá se, že tady, tímto směrem. Nic, tak to zkusím dolů.
dolů stejně potřebuju. Ano, a jsme u lávy. Čili úroveň 10. Plus minus. Což je úroveň, kde jsou diamanty a rudit. Čili úroveň, kterou hledám. Je tu zombie ve zlatém brnění. Asi si ho chci zabít tak, aby mi nespadlo to brnění, pokud ho pustí teda. Tak aby mi nespadlo do lávy, takže si ho odvedu kousek od lávy bokem. Asi jim tu nechtíc, aha. Nemůžu. Proč nemůžu? Jsem se tam nějak zablokoval a nemůžu vyskočit. Oni na mě nemůžou, mají tam příliš vysoký schod. Tak. Takže je pustím tady. Tady není láva. A ano, už se to chystáš, vidím. Ou. Tak, pustil něco? Asi ne. A ještě tady toho. No, obejdi si to. On má meč? Aha, to jsou... To je takový lepší zombie. Always. A spadl do lávy, bohužel. A je tu další. Au, au, au. A málem mě hodil do lávy, to bylo nepříjemné. Tak. Ale teď jsem na té správné úrovni, teda je tu láva, aha, ale to je tekoucí láva, tak to možná není úroveň 10. To není lávové jezírko, to je tekoucí láva. Ještě tu na mě budou padat, že jo? No jo. Tak pojď, šup do lávy, šup do lávy. Jejda, vás je hodně, to je podezřelé. Ou, a tak, to jsem zapomněl sledovat. Leží mi tu matroš, budu se sem muset dostat a to bude trošku složitější sem trefit. A pro podobné případy si příště vyrobím meč a uložím si ho tady do bedny, abych v případě, že mě zabijou, mohl rychle vzít z bedny meč a běžet na místo. Protože tady ti zombies pravděpodobně tam zůstanou, budou tam hlídkovat kolem těch mých věcí. A to nebude dobré s holýma rukama na ně naběhnout. Do dolu se dostanu asi relativně snadno. Tam ještě vím. Ale najít tady tu moji prokopanou cestu uhlím, to nevím. Trošku se to seká chvilkama. Sakra. Pravidelnými chvilkami. Něco se děje. Pravidelně se něco spouští. Myslím si, že to bylo zde. Ano. Myslím si, že jsem na dobré cestě. Ovšem... Co tu, no? Běž do lávy, dobrý. Tak láva mi pomůže snad. Umři. Zdechni, zhoř. Dělej. Jo. Ou, rychle. Tak, rychle meč. Meč je trojka. Dobrý. Tak jo. Tak to nebylo tak zlé. Tak, tady se válí ještě kostky, ale ty bych nemusel asi řešit. Zhořel netopír v lávě. A já si tu lávu odstraním tradičním odspáním zdrojového bloku, ale nedošáhnu tam, takže odsud. Jak to udělám? Zhora bych mohl nějak se tam dostat. Jo. Tak. Bude klid. Láva doteče, jí to chvíli trvá, protože je hustá. Lávo, ty seš úplně hustá. Jo, a teď mám ajoku, podivu, na pětce se mi náhodou zrovna. A už jde creeper. Ale zůstal tam. Tak já ještě uhnu a rychle si to zorganizuju, tak jak jsem zvyklý. Kolik máme? 30 minut, jo. Tak už pomalu budu končit stejně. Takže krumpáč, lopata, sekýra, to mi zatím stačí, tak pojď. Pojď si čáku, je, on tam je hezky, a bum, ne, on tam je hezky chycenej, okýnku nemůže. Tady si vezmu železo. Pořád se to cuká, myslím si, že si pohraju ještě s tím grafickým nastavením do příště. Tady to vede nahoru, já si to tam asi doosvětlím, tady by to mohlo záhy končit podle
tvaru, ale asi ne, asi jsem to podcenil. A už to zase vede dolů, takže to je dobře, tam teče další láva. Tady je železo, tady je rozlehlá jeskyně, pěkný dom. A železo, zlato, zlato, výborně. Tady budou padat z hora, ne, nejsou tu naštěstí, tady by mohli padat z hora. No. No a už jsem zase lehce ztracen. Slyším kostlice, slyším zombího, už někdo jde, kostlivé, co? Ještě stihl. Kde jsem, co jsem to hlásil, takže hlásil jsem, že to je železo. Teda železo, zlato. Zlato beru. Užití hlavně v pozdějších částech hry, zatím nic moc hodnotného, to uhlí tu můžu zatím nechat, uhlí mám zatím docela dost, tady je jedno železo ještě. Železo na nástroje, to je třeba, jak vidíte, tak lopata i krumpáč jdou rychle dopryč. Takže tak, jo, tu je ještě, hele. Tak když už je tu u toho uhlí, že jo, tak ho vezmu taky, no a mám pokrumpáč, ještě mám jeden dobrý. Slyším kroky, ty budou za stěnou asi. Myslím si, že na úrovni 10 ještě nejsme, protože láva tu sice je různě vytékající, ale vytékající, nejsou to jezírka. Takže ještě pořád jsme příliš vysoko na diamanty a rudit, což je, a zlato. Ve stropě, což je špatně, že jsme příliš vysoko. Není špatně, že je zlato ve stropě. Ne, přímo nad sebe ne. Dobrý, tak. No, za chvilku se stejně budu muset vrátit, protože už budu mít plný inventář a nebudu to mít kam dávat. Jo, luk si tu ještě nachystám. A štěrk asi ani ne, spíš kamení a hlínu. Tak, jak to vypadá, dobrý, dobrý, sekírku sem. Zase kroky, ano. Zombí. Takže co, už jsem umřel, myslím, dvakrát, co? Během dvou posledních dílů. Tady ještě bylo železo zapomenuté. Tady to zahážu zase kamením, aby mi tu nevznikaly zlouni třeba taky. Přiměřeně. A kostlivec zachrastil. Budu se snažit jít někam dolů směrem. Což bylo, tady jsem si tu lávu zaplácnul. Tady je východ, který si tedy opět výrazněji označím. Půjdu směr dolů, ano, tady jsem zabil creepera a nechal jsem tu ležet jeho střelný prach. Železo, výborně. Jde za mnou, to zní ten zombie, ale asi ne. Tak kousek si to tu prohlídneme. Louče napravo. Pořád to trhá, omlouvám se. Do příštího dílu to vyřeším. 34 minut, už stejně moc dlouho, tady už je malá díra, tady by nikdo neměl přijít. Takže se vrátím označenou část vytěžit. Tady mám železo a tady, tak až sem, tady vidím východ, dobře. Zase se prokopu k zombímu. Vypadá to, že ne, že je tam někde dále. Dám tu, aby se mi tu zase neobjevovali. Dám tam louč. Tady někde je další železo, zde. Je ho tam víc, výborně. Tak. Padam. Může být trochu uhlí, když už teda to tak vyzývavě. Ale
budu vědět, že v podzemí relativně blízko mám ještě spoustu uhlí, kdybych ho později potřeboval. Zatím ho tu nechám. Železo beru. Myslím, že venku prší, nevím, jestli to bude slyšet. Zase bude třeba vyšší audio engineering. 35 minut, no ještě tam nakouknem. Možná je to slepé, co? Výborně, takže tady je to slepé, tudíž já to vytěžím už teda i s tím uhlím a vším a označím si tu větev jako slepou. By mě při příštích výletech nemátla. Takovýmto systematickým postupem se snažím vytěžit prostě vše. Ale jak říkám, je to individuální záležitost, někdo radši to proletí. Sem tam kopne to nejlepší, co najde a vykope se potom nahoru. Já volím systematický postup. Takže vše vytěženo, tak tady je to velké uhlí. Stále cuká. Možná to na videu nebude vidět, to někdy se tak chová, že ten nahrávací program vidí něco jiného než já. Myslím, že jsem přišel odtamtud. Teď jsem zase lehce zmaten. Vzhůru. Jo, slyším zombíka. Tady jsem vytěžil cosi, už nevím co. Dobrý, tak. Takže toto větev si označím jako slepou. Protože je vytěžená a nikam nevede. A vrátím se zpátky už. Vezmu si meč pro jistotu a vrátím se zpět domů. Na základnu. Tady je to velmi zmatené. Aha. Tak to a tudíž zde snad. Jo, tady je ta další slepá a tady už je můj. A tady ještě zase zombie, dobře. A ještě slyším nějakého druhého, co? Tak nejdřív tebe. Tam ten na mě, jak se zdá, nemůže vylézt. Ještě slyším dalšího, ne, to on zachraptí před smrtí, tak to a tenhle vyléz. Akorát hezky počkal. To je jak v karatistických filmech, když jde 10 lidí na jednoho, tak oni chodí po jednom hezky. Odsad jsem přišel, dobře. Tak jo. Jo. Uf, myslím si, že z nejhoršího jsem venku. Časté poslední slova. A po několika cuknutích bych měl dorazit na základnu, což už nemusíte sledovat. Takže jenom bych řekl, že příští díl bude v úvozovkách o podvádění. Ukážeme si různé možnosti, jak si tu hru můžete upravit tak, aby vám vyhovovala, když vás některé její aspekty nebaví, tak tam často se to dá nastavit, takže tam nemusí být. Můžete si s ní vybrat jenom to, co vás opravdu baví. Takže se mějte.